Ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová neschválila návrh některých pražských radních na zvýšení rizikových příplatků městským strážníkům. Podle ní mohou platy ovlivňovat sama města. MPSV souhlasí s tím, že si městští strážníci zaslouží vyšší platy a doporučilo Praze navýšit osobní ohodnocení. To může udělat každý zaměstnavatel okamžitě. Návrh na zvýšení příplatků přinesla pražská radní Hana Kordová-Marvanová, která s postojem ministryně nesouhlasí a bude se chtít s ní ještě na toto téma pobavit. Já se domnívám, že paní ministryně zatím není plně informována o činnosti strážníků obecní policie. Proto bychom ji rádi navštívili i s panem ředitelem městské policie, který jí to objasní, a věřím, že můžeme najít dohodu. Ministryně už v návaznosti na výstupy v médiích navrhla radním osobní schůzku. Zvýšením horní hranice rizikových příplatků z 6 na 10 tisíc chtěli pražští radní motivovat zájemce o vstup do řad městské policie. V tuto chvíli jich jen v Praze chybí 340. K tomu je ale potřeba změna legislativy. Příplatek by byl plně hrazen z rozpočtu hlavního města, nikoli ze státního rozpočtu. Proto nám přijde reakce paní ministryně absolutně neadekvátní. Mohu naprosto jednoznačně říci, že to riziko, které podstupují strážníci městské policie a policisté Policie České republiky v přímém výkonu služby, je naprosto srovnatelné. Strážníci stejně jako policisté zasahují proti agresivním pachatelům protiprávního jednání, stejně jako policisté řeší věci, které občané oznamují na tísňové linky, a dnes a denně nasazují život a zdraví proto, aby ty situace zvládly a aby zajistili bezpečnost obyvatel a návštěvníků hlavního města Prahy. Zatížení rozpočtů měst podle radních nehrozí. O tom, zda příplatky vyplácet nebo ne, by si totiž města rozhodovala sama. Náklady na provoz městské policie vyjdou Prahu na zhruba 1,5 miliardy korun ročně. Jan Varga, Televize Praha.